Co v dnešním vlogu uvidíte? Nejdříve si poňuchňáme kytičku, budu vařit opakovaně kafíčko, ukážu vám, jaké jsem koupila vegetariánské salámy, dáme spolu ptáčkům, ukážu vám různé nákupy. Jak jsem říkala, budeme vařit kafe. Budu taky dělat špenát. Udělám i linecké na Velikonoce. Ukážu vám, jak vařím seitan. A uděláme si spolu velikonoční výzdobu. A taky budu věšet obrázky. Tak pojďme na to. Tak, teď jsem se vrátila z práce a jdeme na běžné denní rutiny. Nejdřív samozřejmě musíme pustit Políka z klece. Pojď, Políčku. Pojď. Víš, Polí, ty se měl jmenovat... Ano, ty se měl jmenovat ptáček Křiklánek. Polí, a víš, co jsme zapomněli? Dát si mikrofon. Ano, mikrofon. Tak já to jdu napravit. Ale ještě předtím pohladím kytičku. No, vyjď, miláčku. Trošičku nedůtklivá, nervózní babka. No a než se nám tento vlog rozjede, tak si uděláme takové malé instruktážní okénko. Já už jsem vám v jednom z vlogů říkala, že jsem zakoupila program, který umožňuje automaticky generované titulky. Ty titulky najdete v češtině nebo v angličtině. Jsou primárně samozřejmě určené pro nedoslýchavé, pro neslyšící nebo pro ty, kteří si potřebují to video stišit a přitom chtějí si číst, co se v tom videu děje, a samozřejmě pro cizince, kteří velice ocení, že vlastně si můžou přečíst titulky ve svém jazyku. Někteří z vás neumí ty titulky ovládat, psali jste mi, že vás ruší a podobně. Prosím, ujišťuji vás, že ty titulky se dají vypnout nebo zapnout. Dá se tam přepnout jazyk, který potřebujete mít v těch titulkách. Já jsem schválně koupila program, který tuhle funkci umožňuje. Jen se musíte naučit ty titulky ovládat. V mém zařízení se dají vypnout nebo zapnout na takové malé ikonce, kde je napsané malé CC. Popřípadě se dají ovládat také na takovém ozubeném kolečku. Je možné, že vaše zařízení, na kterém toto video přehráváte, má trošičku jiné značení, ale zcela jistě jdou ty titulky vypnout. Tak to prosím udělejte. Děkuji. Tak a samozřejmě první, co jdu udělat, když přijdu domů, kromě toho, že točím video a pustím papouška, tak si jdu udělat kafíčko. On je Polík takový dneska vydivočelý, tak bude asi nám trošičku pískat do toho videa, snad to nějak zvládneme a neprasknou nám uši. Dneska mě teda od rána bolí hlava, takže mám v sobě nacpané léky, bohužel nedá se nic dělat. A udělám si teda dneska latečko. No, škoda, že nemáme větší kuchyň, protože kdyby jsme měli větší kuchyň, tak bych měla všechno vytažené nahoře a jenom bych prostě brala jednotlivá zařízení a mohla bych si je ovládat a tak. No ale protože naše kuchyň je opravdu malá, no nemůžu říct nejmenší, to mohlo by to být i horší, vyrostla jsem v daleko menší kuchyni, ale je malá, tak prostě musím všechno schovávat. A musím teda říct, že mě to obtěžuje. Přiznávám se, stěžuju si, ale obtěžuje mě to. Tak, je. Už to cmrdám. Tak a už se nám to šlehá. Včera, když jsem šla přes město, tak jsem koupila nějaké salámky. Doufám, že to vidět, že jsem v záběru. Chtěla jsem vám je ukázat, že tyhle máme v podstatě nejraději. Tyhle ty dlouhé kupujeme nejlépe do zapečených těstovin nebo do nějakého jídla. Tenhle ten salámek si občas i nakrájíme na chleba. Jsou to teda, nevím jestli veganské, ale vegetariánské salámky jsou to určitě. Čas od času na takové zpestření si je koupíme. Polík dneska křičí a křičí, podívejte, tamhle je užvánek. Ano, to jsi ty? Říkám o tobě, že jsi užvanec. Nebudeme si ho všímat a uděláme si pohodu.
Co, Políku? Předvádíš se ve videu, jaký jsi zlobivec? No, jen se předveď. Nebo mi sedni na hlavu a ukážeme. Tamhle vidíte, máme ty nové políčky. Zatím to drží. Máme je nalepené už třetí den a docela pohoda. Tak uvidím, jestli to vydrží i nadále. Ale docela mě to překvapuje, protože to nese docela velkou zátěž a je to takové strašně vachrlaté a přitom ty samolepky vypadá, že opravdu držej. Zajímavý, opravdu zajímavý. Tak já ještě musím nachystat ptáčkům venku, protože já jsem na ně o víkendu úplně, ale úplně zapomněla. Takže to jdu napravit. Chuďátka už hnízdí nebo se chystají hnízdit a já hamba jsem jim nedala kouličky. No a jinak vám chci říct, že mám toho tento týden strašně moc. Dneska je úterý a jsem ráda teda, že mám aspoň jeden den relativního klidu, že jsem teda mohla jít domů. Vítek ještě půjde odpoledne nakoupit. A jinak, včera jsem byla u kadeřnice, něco jsem pokoupila ještě, když jsem šla z práce, já vám to ještě za chvilečku ukážu, co. Tady doufám, že se neleknete, tady máme červíky, oni se mi vysypali tady trošičku, to jsou sušení červíci pro ptáčky, takže jim dáme, ať si dají, broučkové do nosa pěkně. Zítra jdeme s Tereskou na přednášku do Brna na planetárium, protože tam má být nějaké povídání o virech ke dnům nebo k týdnu elektronové mikroskopie, takže se jdu na to podívat. Doufám, že tomu budu rozumět, ale bylo tam napsané, že to je pro širokou veřejnost, tak předpokládám, že bych tomu mohla rozumět a že to bude fajn. To je středa, ve čtvrtek jdeme s dcerou do divadla. Já jsem ji vytáhla na veselohru, protože ona říkala, ne, jedině komedie, tak jsem ji vytáhla na komedii. No a v pátek jdu do dalšího divadla, protože mi psala kolegyně, že se chce podívat na Bajadéru, že to je strašně fajn. A já jsem ji říkala, není náhodou nějaký jiný termín, protože už toho mám fakt jako moc tento týden. No a nebyl jiný termín, takže jsme vzali pátek. A v sobotu máme rodinnou oslavu, takže myslím si, že na té oslavě už si sednu, budu pouze konzumovat, tupě zírat před sebe a budu zřejmě výrazně nespolečenská, ale aspoň nebudu rušit. Takže takhle to vypadá celý tento týden a upřímně těším se, až pojedeme na Velikonoce pryč. Trošičku si odpočinu a trošičku si tak jako vyčistím hlavu. Tak, ale já jdu teďka dát ptáčku. Tak, ptáčkové jsou zabezpečení, dala jsem jim i do krmítka, i do všech takových těch sloupců, kde dávám ty kuličky. Nasypala jsem jim ještě do keříku, takže snad to bude všechno v pořádku. Ještě jsem vám chtěla ukázat, že tento týden používám Kenzo. Já tady tuhle vůni těch vlčích máků mám strašně moc ráda. Dívala jsem se, že mají v nabídce i nějaké jiné varianty a nějak jsem se nedostala k tomu se podívat. Tuším, že ve Fun Parfumeriích mají Kenzo a chtěla jsem si právě zkusit i ty jiné varianty. Já se musím navonět. Ještě jsem se sice nepřevlíkla, ale já to miluju, tady tu vůni. Fakt je úžasná. Moje starší dcera tohleto Kenzo používala, ježíš, ještě chodila do školy. A to už je teda let. Ale tohleto, to je fakt bezva, bezva. Tak, ale já už si nachystám stativ, přestanu se vykecávat o parfémech a podobných blbostech. A když, nejsou to blbosti, že jo, jsou to takové ty holčičí dobré věci. A já vám ukážu, teď už zase stojím hezky za kamerkou a chtěla jsem vám ukázat, co jsem teda koupila. Tohle to je výzdoba, tu budu dělat v týdnu, ale hlavně jsem vám chtěla ukázat nákup. Včera jsem si dokoupila konečně tohle zrcátko 10x zvětšující, protože to, co mám v kabelce nebo v té mé obří tašce, kterou nosím do práce, tak to zrcátko mi spadlo a hrozně moc se mi rozštípalo, takže jsem si koupila nové. Potom jsem se stavovala v papírnictví, kde jsem si koupila tyhle ty, já nevím, jak to nazvat, polotovary, které jsou vlastně z papíru. Škoda, že nemají takovou tu tělovou barvu, měly jenom bílé, a když tak bych si je nabarvila. A jsou to takové piškotky,
A já je mám určitě z toho důvodu, že se z nich dělá dělat nejenom houba, ale dá se z nich dělat i krásně obličejí. Právě proto, že jsou takové placaté a nejsou kulaté, tak se dají dobře vytvarovat do různých zápichů. Takže ty mám určitě do rezervy. Snad časem si něco s nimi i uděláme. Ale znáte mě, že? Tisíce různých nápadů, ale času málo. Potom jsem si koupila tyhle ty větší kancelářské sponky a jako papírový maniak miluju tyhle ty barevné, takže jsem si koupila tyhle ty barevné, protože jsem naznala, že ty menší, takové ty standardní mi nevyhovují, na spoustu věcí mi nestačí, takže jsem si koupila tyhle ty pořádné velké. Potom jsem si koupila tenhle velký balík sáčku. Já je mám primárně do mrazáku, většinou v mrazáku do těch sáčků dávám třeba chleba a tak na poplátcích. No a protože samozřejmě celá ta role vyšla daleko levněji, než kdybych kupovala těch sáčků 30, tak jsem si vzala rovnou roli. Snad je jich tam 500, bylo napsáno, nejsem si už úplně jistá, ale vyšlo to velmi dobře. A pak jsem si ještě potřebovala dokoupit tyhle ty maličkaté sáčky. Většinou si do nich dávám taková ta pádlíčka do kabelky sebou, že si jich dám pár na poupravení make-upu, nebo si tam dávám náplasti, nebo prostě malou lžičku, cokoliv. Takže tady tyhle ty malé sáčky já jsem ráda, když mám v zásobě. No a ještě jsem sestavovala v domácích potřebách. Doufala jsem, že tady to obyčejnou formu na beránka koupím v běžném obchodě, že si to nebudu muset objednávat někde na netu. Chtěla jsem koupit tuhle tu obyčejnou formičku, která je lehká, malá, skladná, dobře se přenáší. Já jsem tuhle tu formičku primárně si kupovala, že ji použiju v práci, ale určitě bych ji využila i pro sebe, kdybych potřebovala někam tu formu přenést, protože tu formu, kterou mám, ta je sice krásná, ale je keramická, velká a těžká, to se špatně přenáší. Tohle si myslím, že bude značka ideál. Kdyby se náhodou špatně vyklápila, tak vám napíšu, nekupujte si ji, špatně se vyklápí, ale předpokládám, že to bude v pořádku, zvláště pokud to vymažu. Měli tam napsáno, že by měla mít nepřilnavý povrch. No, uvidím, do jaké míry to bude pravda. Tak, no a jdeme se podívat ještě do balíku, který přišel z DMka. Já si vás takhle hezky přenesu do pracovny. No ano, Polík musí křičet samozřejmě, to by nebyl on, Kytička. Mi tamhle devastuje křeslo, klasika. Nejhorší na celé věci je, že člověk zvířeti koupí škrabadlo, vyhodí hromadu peněz a co zvíře si samozřejmě škrabadla vůbec, ale vůbec nevšimne. Takže asi tak. Ale všimne si křesel, přehozů, dek a všeho možného dalšího. Tak, rychle si to ukážeme, ať využiju ještě světlo. Počkejte, půjdu z druhé strany, ať si co nejméně stíním. Tadyhle mi přišel nějaký vzorek, který přihodili do balíčku. Mělo by to být nějaké sérum od L'Oréalu s niacinamidem, tak co jsem zvědavá, ráda vyzkouším. Tadyhle jsem si chtěla koupit prací tablety, takže jsem fakt zvědavá, jak se mi osvědčí. Počkejte, já jsem si nevzala jsem si brýle, já si je donesu. Univerzální prací tablety. Použití tabletu vložte do zadní strany bubnu, zvolte požadovaný program, dávkování jednu tabletu, dávkujte při plnění pračky méně než 4,5 kg prádla pro vodu měkkou nebo středně tvrdou. Takže vyzkouším, uvidím, jak to bude fungovat. Je super, že to je takový skladný balení, takový maličkatý. A někdo to chválil, tyhle ty tablety, tak jsem zvědavá, jestli se mi to taky bude líbit. Podívejte se, jak je to maličký a je to přitom na 30 praček. Tak, to bychom měli tohle. Už začíná zapadat slunce, takže musím zrychlit. Koupila jsem si standardně svůj oblíbený bio rajčatový protlak, tenhle mám velmi ráda z DMK. Tady zase už standardně, už u mě vydáte tyhle papírové utěrky. Bohužel se trošku zmačkalo to krásné balení, no nedá se nic dělat. Potom standardně kapesníčky. Pak tady mám balení ubrousků,
Pak tu mám toaleťák Jejda. Potom jsem si koupila tyhle ty těstoviny, které mají tvar zajíčku. Já jsem si je koupila právě z toho důvodu, že je tam ten tvar těch zajíčků, ale nějak jsem se nepodívala, že je toho tak strašně málo, je toho jenom 1/4 kila. To mě teda překvapilo. Je to docela drahé, sice jsou v biokvalitě, ale jenom 1/4 kila. No dobře, prostě to je ale moje chyba, že jsem se pořádně nepodívala. Doufám, že budou aspoň dobrý, když už byly takový drahý docela. Kytičce jsem koupila na ozvláštění těchto pár paštiček. Ona je má docela ráda. Potom jsem si koupila od Baleji v té řadě Beauty Expert toner, který obsahuje 2% pantenolu a 0,2% alantoinu. Podíváme se tady na český návod. Pantenol a alantoin sklidňují pokožku, glycerin podporuje přirozenou rovnováhu hydratace pleti. Takže koupila jsem si to zejména proto, že mi dochází toner, a za druhé chtěla jsem to moc vyzkoušet. Tak, toto je tahle věc. Klasika, mydlo na ruce. Soda, bez té nedám ani ránu. A poslední tři věci, tady samozřejmě koupelnový čistič se schopností odstraňovat vodní kámen. A už to nemám kam dávat. Pak už mi taky dochází oranžový metod. Ten používám v kuchyni na ty kuchyňské plochy. A poslední věc, mám tady Sidolux z vůní marsejského mýdla. Tak, a to je všecko. A já se jdu teďka převlíct, všechno uklidit, vybalit, likvidovat. A tyhle ty sáčky se mi budou náramně hodit. To jsem docela ráda, že to tamto DM-ko dává. To fakt využiju. S největší pravděpodobností to nebude vidět, ale jak odkvítá ten špendlík, tak všude, když zafoukne vítr, lítají ty bílé okvětní lístky a je to trošku jako když sněží. Krásné jaro. Jen tamhle a taky tamhle je spousta bříz. Břízy já miluju, ale jsem na ně brutálně alergická, takže už jsem musela začít brát léky. Nicméně stejně mám ty stromy moc ráda. Moc. Ještě mi do pozadí bude trošku hrčet pračka. Já si jdu udělat kávičku. A než se mi to rozehřeje, tak umeju nádobí. A dám se do vaření špenátu. Tak a uděláme si kávičku do velikonočního hrnku. Ten mám zde. No a dneska si dám trošku z kořice. Já se teda chystám dělat špenát, protože na zelený čtvrtek, kde by se ho nejlíp patřilo udělat, tak to nestihnu, takže si ho uděláme teďka o víkendu. No a kdyby náhodou byl čas, tak si ho uděláme ještě na ten zelený čtvrtek. Tak na krásné Velikonoce! Rozhodla jsem se, že budu špenát dělat takhle čerstvý, listový. Sáčku jeho 250 gramů, takže máme 1/4 kila špenátu. To si myslím, že pro nás dva bude stačit. Nicméně, pokud jste větší rodina, tak samozřejmě je potřeba přidat ještě jeden sáček. Ono se to strašně moc svaří, ale však to znáte. Jo, a ještě bych zapomněla, tady jsem si nachystala kuřátka a udělám ještě linecké těsto, které... Špenát je hotový. Předpokládám, že ten recept na špenát budu dávat příští týden. No a teď už jenom poprosím Vítka, aby mi udělal brambory. No a si uděláme seitan. Já už jsem si ho vyklopila ze sáčku. Výborný je, že vlastně už je to nachystané jako polotovar. Já si umím udělat seitan i sama doma, ale... Je s tím velká práce, protože to těsto se musí dlouho propírat a opravdu na to nemám kdy. Takže používám velmi ráda tento polotovar. Dám půl cibule, mám tady trošku zeleninového vývaru a udělám si úplně klasicky jako cibulku, základ cibulku, osmažím.
Dám si tam trošku mouky, aby vznikl takový jížkový základ. Přidám vývar, přidám seitan a pěkně podusím. No a potom s bramborem a se špenátem to bude eňoňuňo. Tak jdem na to. Do kastrůlku jsem nachystala trošku oleje. Teď tam přidám ještě cibuli. Cibulku osmažím. Tak, hezky osmaženou cibulku takhle zapráším. Ona se mi pak krásně rozvaří na šťávičku. Zaleju trochu vody. Tak, šup, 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 přidám vývar. Tak, snažím se míchat rychle, aby se mi neudělaly hrudky, ale on se ten zeleninový vývar velmi rychle i rozpustí. Takže to bude prima. Tak a teď tam přidám seitan. Maličko osolím, ale jsem hodně opatrná. Spíš bych osolila jenom vlastně tu šťávičku. Bych to nepřesolila. Tak, nechám hezky provařit, aby se mi provařila mouka i cibule. Tak a hlídám, aby se mi nevyvařila voda samozřejmě. No a než se mi udělá seitan a než poprosím Vítka, aby udělal brambory k obědu, tak já ještě udělám to linecké těsto, aby se mi pěkně do zítřka odleželo, po případě do večera, ale spíš to udělám až zítra. Myslím si, že dneska to nestihnu už. Nebudu toho dělat moc, udělám to jenom z 200 gramů hladké mouky, já si to pěkně odměřím, takže tady máme 200 gramů hladké mouky, 150 gramů másla, to mám trošičku změklé, tak ještě kousíček, tak ještě malinko, tak dobrý. Tak. 70 gramů moučkového cukru, tak šups. Přidala jsem jeden vanilínový cukr a teď dám ještě dva žloutky. Pěkně si je rozdělím. Dám do hrnečku, použiju tady tenhle ten hrneček. Tak, a držte mi palce, ať se mi to pěkně oddělí, protože pokud budu zítra stíhat, tak bych hrozně ráda zase zkusila udělat nějaké ty pusinky nebo mini pavlovy, protože to stále ještě neumím tak, jak si představuju. No a samozřejmě, že cvik je jediný způsob, jak se to pořádně naučit. Tak, samozřejmě, že mi tam padlo kousíček žloutku, ale myslím si, že se mi to podařilo i docela vytáhnout. Tak a šup s tím do lednice. Dneska jdeme na oslavu narozenin. A myslím si, že už bychom mohli sedět pěkně venku, na sluníčku, a já spíše teda ve stínu. Ale je už fakt teplo, já mám otevřené okno do kořán, vypli jsme topení. Těsto mám skoro zpracované a šupstím na talířek a šupstím do lednice. No a teď už jenom trošku poklidím. A zatímco bude Vítek škrábat brambory, to jsem ráda, poprosím ho o pomoc. Tak, toto je cukr moučka, ať to nepopletu. Zatímco bude Vítek škrábat brambory, tak si udělám velikonoční výzdobu. Já už jsem si v průběhu času dost toho nádobí odmyla, takže už tady toho moc nemám. Tento týden jsem toho měla strašně moc, takže jsem docela už ráda, že máme víkend, protože ne, že by to byly nějaké starosti, to vůbec ne, ale bylo toho na mě opravdu hodně. Kafičko už mám vypitý, tak to umeju. No a včera v pátek jsem byla ještě na baletu Bajadéra, taky to bylo krásné, ale přišla jsem domů docela pozdě. Ale musím říct, že jsem spala teda jak dudek,
A jsem dneska taková docela odpočatá. Tak, tohle ještě necháme vyschnout. Tady máme kuřátko. Hadřík ještě budu potřebovat. Tady jsou poznámky ke špenátu. Jinak, pokud byste se nechtěli dívat na celý recept, tak já vám to přečtu. Použila jsem tam celý ten pytel špenátu, což bylo 250 gramů, 4 šalotky, 5 stroužků česneku, osmažila jsem to na směsi oleje a másla, no a potom jsem to celé rozmixovala. Původně jsem to teda chtěla nakrájet, ale já samozřejmě hlava děravá jsem na to zapomněla, takže jsem to ve finále rozmixovala a zahustila jsem, přidala jsem 100 ml smetany ke šlehání, do které jsem dala 1 lžičku majzeny, aby se to pěkně zahustilo a na závěr jsem tam šupla vajíčko. Tak pokud byste se nechtěli dívat na celý recept, tak máte to takto ode mě. No a pro tenhle moment mám hotovo. Chtěla jsem vám ukázat, jaké Vítek koupil kytičky. Já jsem ho prosila, aby koupil nějaké kytičky, které by se daly dát do tohoto, jak to mám nazvat, do této nádobky plechové. A vzal tuhle kolopejku a vzal hortenzii. Jsou moc krásné, jenom mi potom bude velmi líto, až odkvetou. Třeba se mi potom podaří je přemístit na balkon, protože to vypadá, že jak nám budou zateplovat dům, tak nám udělají i balkony, což by bylo báječný. Držte nám palce. Tady už mám nějaký ten základ na výzdobu. A jinak mimochodem sledujte mě také na Instagramu, kde dávám různé nákupy a takové ty krátké vycházky. Všechno možné z běžného života, co se mi do vlogu nevejde. A hlavně, když kupuju něco v ten moment v akci, tak vlastně na tom Instagramu to vidíte hned. Zatímco než to vyjde ve vlogu, tak už to nějakou dobu trvá. Tady v pracovně už mám nachystanou nějakou tu velikonoční výzdobu. Tohle jsem si předchystala. Ještě tady mám v krabici něco, ale nevím ještě úplně přesně, co použiju. No a samozřejmě si také prohlédněte má starší videa. Já mám ve zvyku videa uspořádávat do různých složek, takže tam najdete třeba složku s názvem Velikonoce, takže si můžete přehrát velikonoční videa, kde jsou i recepty různé DIY věci podle toho, co vás baví, nebo se podíváte jenom na recepty, nebo se podíváte na pomazánky, co tam mám, takže bude záležet na vás, mrkněte na to. A samozřejmě budu ráda, když se vám video bude líbit, dáte odběr, like, popřípadě budete video sdílet dál. Velikonoční výzdobu jsem letos nedělala moc velikou, nevím jak, nemám inspiraci. Ještě bych ráda přinesla nějaký větvičky, ty si musím uříznout, dát do vázy a na ty bych pověsila tyhle ty krásné kačenky, nebo jsou to husičky? To jsou husičky. Tyhle ty krásné husičky, tady mám ještě slépku nějakou. Tyhle ty ozdoby se mi strašně moc líbí, mám je už docela dost let a líbí se mi pořád stejně. Tady jsem dala toho zajíčka, který jede v mrkvi. Já jsem to u jeho ulomené ouško vyřešila tímto způsobem, přilepila jsem tam květinu. Vítek kupoval kytky, protože jsem mu dala za úkol, kup prosím tě nějaké pěkné kytky do vázy a povedlo se mu to teda náramně, protože tyhle ty tulipány a kosatce mám doma už čtvrtý den, myslím si, že čtvrtý den, teď se začínají krásně rozvíjet. No a zároveň taky koupil tyhle ty, tohle se fakt Vítkovi povedlo, to teda musím říct, že to je perfektní, tohle se mu fakt vydařilo. Vůbec tomu nežloutnou listy, krásně pořád kvetou, perfektní. Tak k tomu jsem dala svoje háčkované slépky, tamhle jsem dala domeček. No a tady na botník jsem naskládala zajíčky a dala jsem svítící zajíčky do sklenice. Takže nám to tady večer bude krásně svítit. No a v kuchyni mám zatím jenom tenhle talířek, na ten potom dám linecké. A ještě tam právě chci dát vázu s těma větvičkama a s těma ozdobama. Takže zatím je to jenom takto. Ale dala jsem si něco letos i na svůj pracovní stůl, i když ho mám zavalený vším možným. Tadyhle mi spadl obrázek, takže já jsem se rozhodla, že ho normálně ťuknu na zeď, nebudu ho dávat na poličku, prostě každou chvíli spadne. Tentokrát spadl až na stůl. Naštěstí se nerozbilo sklo, tak to jsem měla strašný štěstí. Tenhle jsem musela přilepit, protože se mi pohla tahle ta pohlednice vevnitř. Takže mám tady ještě ty květinky, které jsem se absolutně nedostala. Tady mám šablonu s tím, že bych udělala velikonoční dortík.
No a dala jsem si tady jenom ten květináč, který už mám delší dobu. Určitě jsem někam dávala video, jak jsem ho vyráběla. Určitě někde je. A dala jsem sem tuhle tu ovečku. To je všecko. Nejlíp se má kytička. Vidíte, jak krásně spinká. Tak, pověšeno a už mi nic padat nebude. Já vám dám obrázky. Ještě jsem vám zapomněla ukázat ten seitan. Už se nám vaří brambory a seitan je hotový. Takhle to vypadá. Úplně easy peasy.